když nás odváděli na to nádraží, tak na ulici nebyl nikdo. Představte si, nikdo, protože nikdo nechtěl s tím mít nic společného. A já jsem měl takového malého bílého pejska, to mi koupil otec. A představte si, že to pejska jsem dal někomu, nějaký dívce tam na tom malém městě, ať si ho hlídá, než se vrátím. A on utek a on byl jediný živý tvor, který nás doprovázel na to nádraží, kde nás vlastně naspali do těch vlaků a odvezli do těch Levic, což je sousední město, protože tam byl takový soustředovací tábor. Ale my jsme neviděli, co Auschwitz je. My a jsme neviděli, ani existuje nějaký koncentrační tábor. To jsem se tábor. Chtěl zeptat, věděli jste, ne, že je to koncentrák? Ne. No ne, nevěděli jsme nic. A co jste si mysleli, že to je? No my jsme mysleli, že nějaký tábor někam nás vezou a potom teda všecko ušlo tím stereotypem osvětímským, až to měli několik takových transportů za den. Němci měli nějaký plán a nikdo nechápe do dneška, co měli vlastně na mysli a shromáždili asi přes 1000 nás bylo, možná 11-12. V jednom baraku, tam bylo tam nadspáno, že jsme spali takovým způsobem, jsme seděli s roztaženými nohami a vždycky tam seděl nějaký jiný chlapec a jiný chlapec, takže když jsme se chtěli otočit napravo, nalevo, musela ta celá řada to udělat takhle. A jak ale postupnými selekcemi vlastně zabíjeli ty slabší, tak najednou bylo víc místa, ale za jakou cenu? Já jsem měl takový pocit, že nějak nápadně rychle tam ty Němci utekli a co když se vrátí zase zpátky. No a tak já jsem byl tam několik dní a sebral jsem se, v nějakých skladech jsem si sebral oblečení a odpochodoval pěšky do Krakova. Je dobré říct, že vám tehdy bylo, jestli dobře počítám, 14 let. 14 let, ano. No a cestou jsem začal plivat krev, protože já jsem to nevěděl, ale měl jsem tuberkulózu aktivní. Takže bílý sníh a červený plivá, rudé plivance, to byla moje cesta přes celé Polsko. Ty všechny ty kluci, co byli se mnou v Maurerschule, snad se z nich vrátilo možná pár, ale hrozně málo. A já jsem z nich jenom náhodou byl vyřazen, protože jsem byl zrovna nemocný a byl jsem v té nemocnici táborové. Takže štěstí jste měl vlastně. Už zase. Štěstí jsem měl 1000krát.